Ahoj všichni! Jdou to tam nedáte, že? Co kdyby tohle bylo jako že zrcadlo? Jo, jo! Další, pojďte holky, jedna, dvě, další. Hele, a pojďte se teďka nějak, pojďte se přetahovat u toho zrcadla, jo? Pojďte se přetahovat u toho zrcadla, ať si jakoby prostě nemůžete vejít u toho zrcadla. A holky, holky, rychle, už se vám krátí baterka, makinaterka. Ještě úplně všechny ne, ale to nevadí, ještě některý běžte na zpátek. Kájo, prosím tě, vyžeň holky, dělej jako, že je vyháníš. Šimule, nelez tam teď! Rychle vypadněte, rychle vypadněte, Jendo, běž pryč. Takže je klapka. Více informací najdete. A zavři dveře!